Tuto reportáž vám přináší televize FilmPro, televize z vašeho regionu. Klatovská pouť se slavila od čtvrtka až do neděle a po celou dobu bylo připraveno několik desítek akcí. Plánická ulice byla zaplněna stánky a návštěvníky, na náměstí probíhal staročeský trh. Na pódiu zahrála Úhlavanka, Skalanka a Kabát Revival. V arcidikanském kostele vystoupila skupina Zebedeus. Lidé si mohou vybírat ze spousty akcí, které jsou pro ně připraveny, ať už jsou to od těch atrakcí přitahujících zejména děti a mládež, až po taková tichá zákoutí, kde je možné si dokonce i v klidu posedět a odpočinout. Na jednom z nich se nacházíme právě nyní v zahradě klatovských karafiátníků a jsou to dva dny, kdy se zde slavnostně uvedl v život nový karafiát, nová odrůda a byla pojmenována po Františku Machníkovi. Z této události připravujeme reportáž. Už v příštím týdnu se můžete těšit na příspěvek mapující pouťovou heligonku, která probíhala po dva dny v letním kině. Nezapomněli jsme ani na šachový turnaj a na mezinárodní folklorní festival. Oběma akcím se budeme věnovat v samostatných reportážích. Jsem rád, že ke klatovské pouti neodmyslitelně patří mezinárodní folklorní festival, protože v každém okamžiku prakticky několik set lidí sleduje dění na klatovském náměstí a patří to k jednomu z pilířů klatovské pouti. Také proběhl fotbalový zápas či výstava drobného zvířectva na Pazderně. Ta byla spojená s doprovodným programem. Vystavujeme zde přes 20 druhů králíků, kolem 20 druhů plemen holubů a 17 druhů drůbeže, z toho dva druhy jsou drůbež vodní. Dva chovatelé jsou ze Strážova a jinak je to všechno okolí Klatovsko. Hlavní částí jsou samozřejmě církevní obřady. Těch proběhlo hned několik. Máme velkou mši letos slavnější o to, že zde bude jak kardinál Vlk, tak biskup Radkovský. Vyvrcholením poutě byl průvod s obrazem Panny Marie Klatovské. Reportáží z Klatovska můžete sledovat ve vysílání televize FilmPro. Tu si naladíte i na internetu. Stačí zadat www.filmpro.cz a již se díváte.